Krásný dobrý den. Vítejte u druhého dílu pořadu Interview mezi křídly, které vysíláme z Leteckého muzea Metoděje Vlacha v Mladé Boleslavi. Dnešním milým hostem je pan Tomáš Ratimec, kapitán Boeingu 737 společnosti Smart Wings. Dobrý den. Dobrý den. Pane kapitáne, o vás se ví, že jste radši ve vzduchu než na zemi. Lítáte spoustu strojů. Čím vším lítáte? No, tak když bych to vzal úplně od základu, tak jsem začal vlastně lítat jako většina letců na větroních tady v místním aeroklubu Mladé Boleslavi. Když se vrátím úplně na ten začátek k mému, to, co mě přivedlo vlastně k létání, tak bylo za mého mládí, zhruba když mi bylo 12 let, tak jsem v knihovně svého otce vytáhl knihu našeho výtečného stíhacího letce z druhé světové války Františka Fajtla Sestřelen, kde jsem, aniž jsem tušil, jak mě to chytne, tak jsem začal listovat a za chvíli jsem jí celou přečet, úplně jsem byl z této knihy konsternován a řekl jsem si, to je prostě něco, chci být letcem, protože to v mých očích byli piloti z druhé světové války hrdinové a to bylo to, co mě vlastně přivedlo k tomu, že jsem začal se zajímat o létání, začal jsem sbírat modely, začal jsem se zajímat o celou historii a o všechno, co dění kolem létání. A v 15 letech mě otec vzal za ruku, protože asi se mnou už bylo k nevydržení, tak mě vzal za ruku, no, posadil do auta, protože jsem bydlel v Bělé pod Bezděsem, kde jsem rodákem, tak jsme vyrazili sem do Malé Boleslavy. Bylo mi 15, přišli jsme sem, řekl, tady bych chtěl si nadát na výcvik plachtařský, no a to začala vlastně moje letecká anabáze tady ve zdejším aeroklubu, kde jsem začal postupně létat na blanících a na dalších větroních. Po nějakém čase jsem se rozhodl, že si udělám výcvik na motorové letouny. Začal jsem na Zlínu 126, pak jsem létal Zlín 43 a 526 a všechny typy, co jsme tady měli v Mladé Boleslavi. Následně jsem si udělal doložku, že jsem mohl vlékat větroně, házet parašutisty, a takhle se to postupoval jsem vlastně tím, že jsem od letadla k letadlu a všechno, co bylo tady v Fireclub, létal, až jsem si řekl, že bych mohl zkusit jít dál, ale když jsem si jako říkal, že nevím, jestli na to mám, ale myslím si, že když si někdo vysní, dá si nějaký cíl a řekne si prostě, že to chce, tak prostě ty dveře se odvírají a prostě to jde. To už ale nebylo v Mladé Boleslavi, tady jste odlítal snad úplně všechno, co mělo křídla. Musel jste na jiné letiště a jaká byla ta cesta dál až k Boeingu 737? Takže tady už nebylo dál, jak se rozvíjet, bylo potřeba létat na vícemotorových letadlech, takže jsem se vydal cestou, že jsem oslovil leteckou školu v Hradci Králové, Delta, kde jsem vlastně začal létat na výcvik obchodního pilota na jednomotorovém letounu na Cessně, potom jsem pokračoval na dvoumotorovém letounu na Senece, kde vlastně jsem si udělal přístrojovou doložku a pokračoval jsem, abych splnil všechny kvalifikace potřebné k tomu, abych mohl nastoupit vlastně na dráhu dopravního letce. Souběžně s tímto jsem začal navštěvovat školu u řízení letového provozu vlastně teorii dopravního pilota, která je potom po určité době zakončena zkouškama na úřadě civilního letectví. No a to byl vlastně první jakoby step k tomu, že si splním svůj velký sen a bude vlastně ze mě dopravní letec, když se to všechno povede a splním si takový to, že budu mít koníček i práci dohromady a bude to prostě úplně ten top životní, co člověk může v tomhle tom dokázat. Takový výcvik ovšem je velmi nákladný. Kolik vás stál vlastně kompletní výcvik až k tomu stát se kapitánem Boeingu? Tak já jsem byl jedním z průkopníků vlastně, kdo si mohl tady u nás ve výcvikovém centru českých aeronaví udělat typovou zkoušku na Boeing 737, ještě starší generace verze 500, kdy mě, když jsem to vlastně začínal dělat, ta typovka stala zhruba 800 tisíc korun. Dneska už je to, bych řekl, levnější, zhruba o polovinu, možná necelých 500 tisíc, ale ty ceny jsou opravdu jako nemalé a myslím si, že od začátku
do toho, než se posadíte do dopravního letounu, tak je to zhruba 2,5 milionu korun. No, není to málo, ale jak říkám, no, když prostě to chcete dělat a nejsou vám žádné dveře zavřený v tom letom, prostě musíte, no. Prostě to chcete a jdete si prostě za svým. Může nám kapitán popsat letadlo Boeing 737? Tak je to dvoumotorové dopravní letadlo na střední tratě. Je v několika verzích, to, co používá naše firma Smartwings, v verzích 700, 800, 900, tak vždycky je to podle počtu cestujících. Ta nejkratší verze těch 700 má, verze 700 má zhruba 148 lidí. Největší počet letadel máme 737, 800 nové generace, kde je 189 lidí a pak máme dva letouny v té nejdelší verzi 900 a tam má 212 lidí. No, co bych o tom řekl, tak průměrná rychlost zhruba 800-850 km, dolet kolem 4000 km a je to, jak říkám, na ty střední tratě. Jaké zajímavé destinace jste s Boeingem navštívil, která je vaše nejoblíbenější? Tak společnost Smartwings, nebo dříve Travel Service, je původem charterová společnost, která vlastně vozí lidi, nebo stále vozí a vozila lidi do destinací na dovolenou, takže jsem se Smartwings, se Travel Servicem procestoval skoro celý svět, což je úplně úžasný, že člověk vidí mnoho destinací, může si udělat názor na to, jak kde lidi žijou, jak to kde vypadá a to. Takže lítali jsme všude možně, byli jsme v karibských oblastech, lítáme v Kanadě, lítáme nejvíc, co se lítá přes léto, tady samozřejmě pro turisty českých cestovních kanceláří se lítá Řecka, Turecka, prostě Bulharska, tyhle ty destinace. A ta exotika? Exotika je zajímavá. Maledivy, velké divy, ano, Kajmanské ostrovy. Maledivy, no, létal jsem z Malediv, létali jsme pro místní společnost do Hongkongu, 6-hodinové lety, takže... I do Vietnamu jsem slyšel. Jo, ve Vietnamu, ano, protože když to tak vemu, tak Smartwings nebo Travel Service je vlastně čartová společnost, která létáním si vlastně cestovní kancelář to letadlo pronajme a vozíme turisty během letní sezóny tady v České republice. Ale během zimní sezóny, kdy prostě není tolika práce a lidi tolik necestují tady v České republice, tak se to letadlo pronajímá jiným leteckým společnostem po světě i s posádkama a takhle se dostanete, že prostě jdete do Kanady a letíte z Kanady do Karibiku, protože sezóna v Kanadě je úplně obrácená než u nás, takže se letí potom třeba Dominikánská republika, Kuba a tak. A je to velice zajímavé, protože člověk si udělá velký rozhled na to, jak to ve světě vypadá. Dobrá zkušenost. Zažil jste třeba nějakou nebezpečnou situaci? Tak. Asi určitě. Nebezpečnou situaci. Nebo prekérní. Prekérní situaci. Mírně prekérní. Tak létáme hodně ty řecké ostrovy, takže jednou se mi stalo při přistání na řeckém ostrově Zakynthos, kde vlastně si navážíte palivo, abyste mohli letět i zpátky, nemuselo se tankovat tam, protože to pak rapidně zlevňuje vlastně tu hodinu letovou a můžete vlastně si to palivo přivíz, abyste dodržel všechny ty váhy a všechny ty potřebné věci na to, abyste tam mohl přistát, kde se většinou sám sedá na maximální přistávací váze, která je přes 66 tun u 737. A je to prostě tak, že vy tam přistanete, lidi vyjdou, nabordujou nový, uklidí se a letíte zpátky bez tankování. A mně se stalo, že při přistání na Zakynthosu po dosednutí se neodevřely takzvané speedbreaky, kdy vám vyjedou, možná že jste to viděl někdy, nebo lidi to vydávají, když sedí u okýnka, kdy vám vlastně skřídla vyjedou takový štíty, který vlastně vám zvyšují přítlak. Pomáhají přistání brždění. A pomáhají vlastně účinnosti těch brzd. A protože dráha na Zakynthosu je kolem 2 km a letíte na maximální váze, tak to není úplně tak jakoby ideální na to přistání. A jelikož se všechny indikace v kokpitu, na co jsme s kolegou koukali, že to páka těch speedbreaků vyjede a rozsvítí se vám světlo, které vám indikuje to, že to všechno funguje, tak vám nepřijde, že by něco bylo špatně, ale bohužel se stalo, že tam byl kabel od vlastně jakoby pohonu toho válce, který vám to odvírá, byl přerušen a tyto štíty se neodevřely, tudíž přítlak nebyl takovej a furt jsme jeli určitou rychlostí. Přístroje ukazovaly vše v pořádku. Všechno to vypadalo v pořádku, ale na křídle... kolegou nám přišlo, že jsme dost jakoby rychlí, takže já jsem začal brzdit manuálně. Dobrzdili jsme, to bylo to všechno safe, v pohodě, ale
tím vám to dokáže, že vlastně ani po přistání ještě není konec toho, a ještě si řeknete, mám to za sebou, přistanu a paráda, můžu prostě si říct, že jsem to zmáknul, člověk musí být ostražitý furt. Takže si dokážu představit něco jako, když nemůžu dobrzdit v autě, pilota, kapitána Boeingu, který brzdí i očima a zapřenej. Dalo by se to tak, nabrzdí. Samozřejmě to nebylo úplně až na hranu, že bychom jako byli tak, že bychom koukali, kde skončíme, ale bylo to tak, že člověk musel do těch brzd šlápnout, aby to bezpečně dobrzdil na konci dráhy a bezpečně vyjel. Takže já si myslím, všechno dobře dopadlo. Všechno dobře dopadlo, nikdo nic nepoznal, ale potom jsme to řešili, jako i z maintenance, museli jsme zavolat technika tam přímo v Řecku, který to musel přijet opravit, a měli jsme zdržení 2 hodiny zhruba, než se to dalo dokupy, aby jsme mohli bezpečně zase zimou letět zpátky do Prahy. No. A teď naopak nějakou veselou příhodu s létáním, buď to z kokpitu, nebo s posádkou, s pasažéry. Tak něco veselého. No, letali jsme, je to před pár lety, ve Vietnamu, ze Saigonu, z Ho Chi Minh City. Tam se lítali takzvaný domestic flights, to byly lety jenom po Vietnamu, kde jsme lítali 2 destinace, v polovině Vietnamu Da Nang a na severu Hanoi. A jak říkám, že člověk cestuje kolem světa, tak poznává i ty kultury a poznává spoustu věcí, které nejsou úplně tak standardní pro člověka, tak takový to bylo úsměvnější, že jsme seděli s kolegou, čekali jsme, až nastoupí lidi, přijel autobus, začali nastupovat lidi a zhruba tak 3/4 pasažérů z toho plného letadla nastupovalo v přilbách na motorku, protože ve Vietnamu všichni rádi cestují na motorkách. Je to takový, že tam je problém i přejít ulici. To je jako kdybyste měl, řeknu, přeplavat řeku plnou krokodýlu, protože musíte udělat ten první krok a oni vás všichni objíždějí ze předu, ze zadu. Takže mi to přišlo takový úsměvný, že asi jako z té strany té bezpečnosti, kdy prostě nastupovali v těch helmách, tak si říkali, že jako to bude bezpečnější, kdyby cokoliv se stalo, tak aby asi jako... Při pádu letadla mít raději přilbu. Jako, no tak bych řekl, že to bylo asi možná tím myšleno, protože to vypadalo zajímavě, když jste otevřel dveře od kokpitu a teď tam sedělo 3/4 letadla všichni v těch helmách a prostě čekali, že to všechno dopadne dobře, kdyby se cokoliv stalo, takže safety first, no, jak se řeklo. Takže to bylo takový úsměvnější, ale jinak říkám, jako je to všechno samo o sobě lítání je hezký a přináší spoustu hezkých zážitků. No. Vy se věnujete také sportovnímu létání, například letounem AN-2 vysazujete parašutisty. Jak to probíhá? Tak tady na Boleslavském letišti je firma, která Tandeming Antor, která provozuje tandemové skákání, takže u ní vlastně jsem začal létat na Cessně 206 pro parašutisty vysazování a následně létám s letounem AN-2. Tady v Mladé Boleslavi je to zajímavá zkušenost, a když lítám velkým letadlem, tak chodím sem lítat jak sportovně, tak tady vysazovat parašutisty. No a jako myslím si, že je to pěkný, trošku jim nerozumím, protože jako pouštět letadlo, který letí, je trošku proti srsti u mě, takže nikdy jsem neskákal, nikdy ani potom moc netoužím, když nebude hořet letadlo nebo nebude nutnost vyskočit, tak asi nebudu jeden z těch příznivců, který si to bude chtít zkusit, i když si myslím, že je to dobrý adrenalin, když ty lidi vidím, jak než vyskočí, v jakém jsou děsu a stresu, tak si myslím, že to jako není úplně můj šálek kávy, ale jako lítání s AN-2 je super a je to pořádný bytelný letadlo, který mě baví. Jak jste zmínil, při tandemovém seskoku občas pracují nervy u zákazníka nebo u toho, který je zavěšen v tandemu. Když se zapře do těch otevřených dveří, nemáte chuť třeba pomoct mu k lepšímu seskoku? No, většinou vy vlastně dáváte signál těsně předtím, než oni vyskočí, tak jim dáte signál, že protože musíte přesně naletět, tam je to taková alchymie kvůli větru a kvůli tomu, aby se všichni vrátili na letiště a nevysadil jste někde mimo, kdyby to hodně foukalo a pak nejeli zpátky autobusem nebo vlakem s parákama pod paždí, tak vy musíte prostě to odhadnout a lítá se to prostě tak, aby z důvodu toho větru to bylo přesné. Takže vy se
věnujete, dáváte signál a věnujete se tomu letu, abyste dodržel, stahuje se rychlost, aby prostě neměli zase kolikrát velkou rychlost na ten výskok, aby nedostali pumelenici toho větru. Takže tam se při tom výskoku až tolik jakoby nekouká dozadu na to. Samozřejmě tam jste vícečlenná posádka Fandule, takže ten co-pilot nebo ten, co sedí na té pravé straně, kouká dozadu a říká vám, jestli jak úspěšně vyskočili a to. Ale vy jakožto, když pilotujete tu AN2, tak se věnujete vlastně tomu, abyste udržel určitou rychlost, abyste udržel směr a abyste byl tam, kde máte být pro ten nejlepší výskok. Takže to je asi takové. Jedním ze zajímavých letounů z těch starších je váš oblíbený Zlín Z-126. Ano, máme tady, jsme tady skupina lidí, tady v Mladé Boleslavi, kde máme vlastně letoun Z-126, který provozujeme. Je to zhruba počet 8 lidí a létáme s tímto letounem, který je v majetku Vojenského historického ústavu. A je to super, protože tento letoun z 50. 60. let je takový základ všech aeroklubů, na čem všichni kdysi začínali, a myslím si, že je to letadlo, které je úplně úžasné, a tvrdím, že kdo se naučí lítat na Zlínech, kor třeba na té 105, tak už pro něj na světě není letadlo, kterým by asi nedokázal neletět. No, že prostě je to opravdu letadlo, který se musí řídit, a je to úžasný se s ním svíct. Vy k létání vedete i svého syna, takže splní se mu sen být pilotem velkého letadla? Tak můj syn Ondřej, který mu je 15, tak si myslím, že má docela dobře našlápnuto, letadla se mu líbí, modelaří, dokážu říct i podle, nebo posoudit podle toho v jeho věku, co jsem dělal za modely já a co dělá on, že je opravdu manuálně zručný a modely jsou pěkný, už byl na několika soutěžích a vyhrál nějaký ceny, takže si myslím, že jako má tak dobře nakročeno, jezdí se mnou na letiště, letadla se mu líbí, lítá se mnou, už jsem ho zkoušel ohledně pilotáže, myslím si, že není úplně, že by to nešlo, ale samozřejmě nechci být ten, kdo jako každý chce po svých dětech, aby dělali něco z toho, co by rodiče bavilo, tak já ho nechci zbytečně do toho tlačit, takže nechávám tomu volný prostor, vždycky ho podporovat v tom budu, samozřejmě, že ten prostor mu v tom nechám a budu jedině rád, když to dopadne takhle, ale uvidíme. To na ně, uvidíme. Když táta se synem Radtimcovi hrajou videohru s řízením letadel, vždycky vyhrajete, předpokládám. Tak my moc nehrajeme, takhle vám řeknu. Jako my videohry jako moc nehrajeme, ale jako když to vemu takhle v globálu, co se týče jeho zájmu o letadla, tak si myslím, že je to opravdu dobrý a že by to možná šlo. No. Vy jste současně i ředitelem dobových leteckých dnů zde na letišti v Mladé Boleslavi. Co tato funkce obnáší? Ano, to je pravda. Já jsem byl osloven před několika lety matadorem zdejšího letectví Láďou Handlíkem vlastně a nadací metodě Vlacha ve spolupráci s naším aeroklubem, jestli bych nemohl být ředitelem leteckých dnů tady v Boleslavi, které už mají velkou tradici a myslím si, že jsou velmi oblíbené mezi lidmi. Já, jelikož jsem už se s týmem, který pořádal, který vlastně dával dohromady letecké dny, než jsem byl ředitelem, scházel, protože jsem měl kontakty na letadla v zahraničí a byli jsme vlastně ve spojení s pilotama, s majitelema letadel ve Francii a to, takže jsem s tímto týmem, než jsem byl ředitelem, spolupracoval ve výběru a vlastně ve oslovení majitelů těchto letadel a ve výběru nějakých skvostů druhoválečných a letounů, které jsou velmi zajímavé. Takže to následovalo, že jsem přistoupil na to a posledních pár leteckých dnů jsem se stal ředitelem těchto leteckých dnů, což obnáší spoustu e-mailů, telefonování a spoustu věcí zajímavých, protože jste v kontaktu s lidmi, kteří vlastní tyto letadla. A myslím si, že tady zdejší letecké dny mají obrovský úspěch, myslím si, že to narůstá každým rokem. Mým snem je sem dostat ty nejzajímavější letadla, které by prostě ty lidi sem přitáhly a hlavně ty vlastně spokojenost těch lidí a počty, který každým leteckým dnem přibývají, jsou pro nás jakoby tou správnou odezvou toho, že to děláme dobře.
Vy jste dokonce zorganizoval průlety velkých dopravních Boeingů nad letištěm Mladá Boleslav v rámci dobových leteckých dnů. Které to byly a jak se to povedlo? Tak byly to dva letecké dny, kde jsme tady měli, první byl v roce 2016, kdy tady dělal průlet Boeing 737 nové generace verze 800 a poté 2018, kdy tady byl opět Boeing naší společnosti Smartwings 737 MAX. Bylo to takovým mým snem, protože si říkám, že by lidi měli vidět trošku dopravní letadlo jinak, než ho vydávají, když letí na dovolenou a koukají skrz ty nástupní mosty a vidějí prostě letadlo. Ale když vidíte takhle velký letadlo na takovémhle letišti, jako je tady v Mladé Boleslavi, tak si myslím, že to je nezapomenutelný zážitek pro ty lidi, protože ty lidi si uvědomí v tu chvíli, jak je to letadlo veliký a jak to na ně působí monstrózně. A byl jsem rád, že jsem mohl využít toho, že jsem zaměstnancem firmy Smartwings a oslovit naše vedení a požádat je o to, jestli by mohlo se s tímto letadlem sem přiletět, protože na druhou stranu není to úplně jednoduchý. Vemte si, že to letadlo stále létá na zemi, je maximálně vždycky mezi průletama 50 minut, hodinu a zase musí letět do jiné destinace, takže jenom to naplánovat na to, aby se to dostalo ve správný čas sem, mezi letama, když to letadlo je plně vytížený, je opravdu jako velký majstrštyk a myslím si, že to lidi tady ocenili a jsem strašně rád, že vedení naší společnosti nám v tomhle tom vyšlo stříc a povedlo se to a lidi to viděli a myslím, že jsme dostali náš letecký den na jako opravdu velkou špici. Doufejme tedy, že dobový letecký den v Mladé Boleslavi v roce 2021 proběhne. Co je vaším snem sem dostat za letadla? Samozřejmě chceme dostat zase ty nejlepší letadla, které vlastně by bylo záhodno, aby tady byly, protože pracujeme už delší dobu s myšlenkou třeba pozvat tady B17, kterou tady vidíte v modelu a bylo by to zajímavé a je to úžasné aero z válečnou historií druhé světové války. Mým snem, protože já miluji letadla z druhé světové války, je samozřejmě P-51D Mustang, který zde létá na leteckých dnech. A že by se potkali eventuálně? Že by letěli třeba ve skupině a na to je napadl třeba německý Messerschmitt 109 a ukázal by lidem imaginární souboj těchto dvou letadel, kde by se tady honili nízko a lidi by dokázali vžít do té atmosféry těch hrdinů toho válečního nebe, kdy opravdu si myslím, že by bylo ukázáno to, jak se ty piloti k tomu dokázali postavit a jakou měli odvahu. Takže ředitel leteckého dne Tomáš Retimec zorganizuje vlastně rekonstrukci bitvy z druhé vzdušné bitvy z druhé světové války. Jo, je to mým snem a myslím si, je to možné. Já si myslím, že nic není nemožné v dnešní době. Je to všechno otázkou peněz. Ale samozřejmě myslím si, že čím víc dáte lidem takovejhle jakoby náhled na to, jak to vypadalo, tak tím ty lidi přilákáte a budou se těšit zase na ten další letecký den, budou řeknou, to je byla pecka v Boleslavi, musíme znova. Takže věřím v to, že když to všechno dobře dopadne, tak příští rok to bude super. Pane kapitáne, já vám moc děkuju za zajímavý rozhovor. Přeju vám šťastné svátky a krásný advent. Já taky děkuji za pozvání a přeji všem hezké a klidné Vánoce. Naším dnešním hostem byl pan kapitán Tomáš Retimec, společnosti Travel Service na stroji Boeing 737.